Lukáš rád jezdí ranní Prahou do práce. Co mu ale trochu dělá starosti, jsou tramvajové koleje. Ačkoliv sám tramvají často jezdí, na kole doufá, že jejich trasu často nepřekříží. Od kolejí se drží vpravo, občas ale v ulici není vedle zaparkovaných aut dost místa, a tak ze strachu, že někdo z nepozornosti otevře dveře, jede mezi kolejemi. Ačkoliv už to umí, každé křížení kolejí ho nutí zpozornět a myslet na správné kolmé přejetí. Jinak mu kolo uvízne v kolejnici nebo podklouzne. To už si Lukáš jednou zažil a příjemné to nebylo. Na jízdu mezi kolejemi si zvykl rychle, ale nerad tak jezdí často. Nepříjemné to je hlavně při hustém provozu nebo do kopce, kdy ho auta natěsno předjíždějí a tramvaje vycinkávají a on nemá kam uhnout. V těchto případech je lepší, když je pro cyklisty vyhrazený samostatný pruh. Ve chvíli, kdy se pruh dostane k zastávce, je optimální, když pokračuje mezi ostrůvkem a chodníkem. Lukáš ví, že musí zpozornit a brát ohled především na chodce. Ale to je přece jasné každému řidiči. V některých ulicích je méně místa a je tak vhodné vytvořit takzvanou cyklovídeňskou zastávku. Ta musí Lukáš zastavit a počkat, až cestující vystoupí a nastoupí. A i když není tramvaj ve stanici, musí počítat s výskytem chodců, a to třeba i nevidomých. V nepřehledných místech pomáhají piktogramy, které mu ukazují, kudy má nejlépe jet a upozorní na to i ostatní. Ale i tak musí přejíždět kolejnice. To je obzvlášť napínavé, pokud ho u toho současně předjíždí rychle jedoucí řidič. Lukáš by si přál, aby tady byla snížená rychlost, například na 30 km za hodinu, a on se nemusel bát. Dlažební kostky s velkými spárami a výhybky kolejí, to taky není žádný med. Tam je třeba jet rovně a držet směr. I přesto Lukáš ví, že hlavní je se nebát a křížit koleje kolmo.